tady zdravím za záchrannou službu hlavního města Prahy, která slaví 155 let svého založení. A to, co nás teďka teda čeká, tak bude takový simulovaný výjezd záchranné služby a potom budete mít příležitost podívat se na jednak tady máme takové ukázkové dispečerské pracoviště, tam z vašeho pohledu úplně vpravo. Pak tady máme ukázku programu, který používáme pro nácvik řešení hromadného neštěstí. A za vámi ještě tam je ukázka, tam je přístroj, který je schopen provádět stlačování hrudníku, to je jako nepřímou srdeční masáž. A venku, kromě sanitky rychlé zdravotnické pomoci, stojí i modul hromadného neštěstí kolem. Tak leží tady člověk. Denisa jako první krok, která neprošla kolem a skutečně se u toho člověka zastavila, což je hodně důležitý. Člověk, který nedýchá, opravdu potřebuje co nejrychleji pomoc a pokud si nevíte rady, tak když zavoláte kam? 155, tady navrhoval někdo, což je číslo na záchrannou službu. Buď k němu, klidni si zbohu toho pána. Zeptám se, jsi tam sama, nebo ti někdo pomáhá? Výborně, ta kamarádka si klikne proti tobě. Tak, ty si teď klekneš do prostředka hrudníku, zhruba mezi prsní bradavky dáš jednu ruku přes sebe, nataženou v loktech. Tak, jednu ruku přes druhou. Musí nepřestávat mačkat ten hrudník. Tak, a bude mačkat na frekvenci teď. Kamarádka nesmí přerušovat tu masáž. Nebudeme to přerušovat, záchranář musí vystřídat tvoje ruce za... Tak. Pořádně budeme mačkat, dokud vám záchranář neřekne, že si přebírá pacienta, ano? Budu podávat elektrický výboj. Podávám výboj. Aby to dýchání s tím naším pacientem bylo efektivnější, tak budu intubovat, to znamená zavedu takovou roudu přímo do dýchací trubice do krku. Teďka pořád pokračuje oživování, pořád stlačujeme hrudník. Kluci ještě připravují infuzi, kapačku, aby byla možnost tomu člověku podávat léky přímo do žíly.